15. a 18. kolo krajského přeboru ve volejbale postavilo proti sobě dva celky z okresu Uherské Hradiště. Záloha prvoligového mužstva VSK Staré Město přivítala ve sportovní hale na Širůchu volejbalisty TJ Bojkovice a bylo se na co dívat. Na palubovce Staroměstské sportovní haly byl k vidění souboj o druhé místo tabulky krajského přeboru. Světle modří domácí v něm přivítali celek z Bojkovic. Nebude to jednoduchý zápas, protože Bojkovice jsou družstvo z té horní poloviny té tabulky, takže očekávám velmi vyrovnaný zápas. Nebude to jednoduché. Sezona se vyvíjí dle našeho očekávání. Dneska máme těžký zápas se Starým Městem. Když se nám podaří vyhrát, tak si myslím, že se Staré Město předběhneme a dostaneme se vlastně na druhé místo. Domácím scházel v sestavě jen univerzál Pavel Chmela. Za to na nahrávce se opět objevil veterán Pavel Chajda, který stále patří k oporám týmu. To první kolo se nám teďka nepovedlo v napadu, jsme prohráli dvakrát. Bylo to i absencí našeho ústředního nahrávače Pavla Chajdy, ale doufejme, že se teďka zlepší. V prvním zápase se domácím dařilo jak na nahrávce, tak v útoku a výsledkem byla výhra 3-1. Ve druhém utkání ale volejbalisté Bojkovic domácím uštědřili dokonalou lekci. Byli jasnými pány na palubovce a po velmi dobré hře se radovali z vítězství 3-0. Oba celky si tak do tabulky připsali stejný počet bodů, což znamenalo, že se jejich postavení nezměnilo. Staré Město zůstává druhé, za vedoucím Holešovem a Bojkovicím patří třetí příčka. Do konce soutěže však zbývá odehrát ještě 10 kol a o překvapení jistě nebude nouze. První půlka se nám povedla, bylo to pěkné, skončili jsme po první polovině na druhém místě za favorizovaným Holešovem, který má ambice postoupit do vyšší soutěže. No a teď předpokládám, že my jsme skončili teda druzí. Zatím uvidíme, co se podaří v té sezóně dohrát, ale naším tajným cílem je samozřejmě ucházet do toho první příčku a potažnou možná i postup do té vyšší soutěže.